co hajky stát teď? Pevní! Au! Oj, au! Au! Si pejky stále posteď! Pomoc! Pevní! Papír! Třetí úkol. To máš takhle. Takhle dovnitř. A vevnitř je taky papír. Dva papíry v papíru. To je nějaká... Počkej, já to myslím. Uši droužky pro ostravskou nemocnici. Uši droužky pro ostravskou nemocnici. Připravy ke stavu teď! Druhý! Rezopregnantová mě bolí palec. To je zjada. Tady jsou všude psáče. Připravy ke teď! Jo, tady jsou bojovky. Hele, tady jsou bojovky. To když s ním, tak se mu nic nestane. No, jakobyň. Pivní! Umřel. Je to kakao. To lepší. Dobrý den, pane Johlíku, kam jdete? Za kakajem. Láska. A? Hej, pojď, jdem to nacvičit. A můžu už se jako začít? Co? Jako... Kdyby byl Bavorov, co jsou vodňaní. Jo, to je super, pojď trénovat. Já se naučím dobré cvičení, pojď. Ty jsi první holka, co má čtyři kozy. Já si myslím, že někteří lidi, kteří nepijou, by pít měli. Davi! Ano. Davisku! Ano, já jsem tady. To nebuď smutný. Ne, ne, já nejsem smutný, já jsem si tady jenom z toho vyrobil takovou hru a je to. A já prosím, nechte zvony znít. Ale mě se taky místo růžky povedla pod prda, nebo ne? Jo, a ty máš tu anomálii. Co? Že máš tu anomálii, že máš, to je ze pesa. Fakt? No, jo. Ale mě to nevadí. Nevšimla. Mě to nevadí, protože já jsem vám chtěl říct, holky, teda, jak, promiň, že se mi asi líbíš a že asi si tě vezmu. A že jsem ještě... se asi rozhodl, že jsi ta nejkrásnější slunce pod ženou. To mi ještě nikdy nikdo neřekl. A že jsem nikdy v životě neviděl krásnější lunu na oblouku, než na obloučce. A že jsi rozkvětla jako klíčí, sluneční klíčí. To je krásné. Víš, koho mi připomínáš? Ne. Skákající kobylku v rose, Janí. Která se ale utopila a odpadují nožičky. A já si tě odtáhnu z té vodičky. To je hezké. Ale já to, víš, já musím ještě za Ladiskem. Tak zatím, ahoj. Já tady budu čekat na tebe. To jsem dobal. Dobrý večer, dámy i pánové. Chtěl bych vás všechny přivítat tady na našem poloamatérském divadelním souboru s názvem Nítěnka v komatu. A samozřejmě jsem pro vás tady připravil jsem já, sebe, ale taky moji kolegové. Budeme hrát divadlo. Jsem rád, že se vás tady sešlo v takovém hnojivém počtu a doufám, že prostě jste měli přijít 3, ale vás tady nakonec 21, protože já jsem si vás rychle přepočítal. Děkuju. Takže to jsem vám chtěl říct a chtěl jsem říct, že si hrozně vážíme toho, že vy, jakožto studenti Vysoké školy života, jste přišli a přijali naše pozvání. Byť víme, že vaše paní profesorka teď onemocněla tou karanténou, ale to se nedá nic dělat, musí být ve 14-denní koroně. Jako my všichni, kteří se vracíme třeba z těch států, kde to teď je takové velmi složité, třeba tam, kde se vyrábí ty bagety a pančety v té Itálii. Tak to jsem chtěl říct a samozřejmě to, že vaše paní profesorka je na tom teď zdravotně hůře,
že má třeba zvýšenou teplotu, to je proto, že za to můžou ti herci. A můžou za to i ti umělci a i třeba i tanečníci a klidně i harfisti. Prostě všichni, co mají nátisk, nebo všichni, co dělají i pantoplímu. Prostě všichni, co tady to kazí, ale zpěváci to nemůžou, to oni nemůžou, protože zpěváci mají hrdla. Já jsem ještě chtěl na úvod a vlastně už i nakonec, já to umím spojit dohromady, říct, že prostě děkuji, to strašně moc vážím. Až pivíte, tvoje emoce mě ovládají. Děkuju moc, mějte se hezky a užijte si pěkný divadelní zážitek představení. Ahoj. Jo, ještě jsem chtěl taky říct, že vlastně za to může ještě uprchlík. Nevím, jestli nějaký konkrétní, ale hlavně oni. Ti uprchlíci můžou za to, že tady máme karanténu a taky si myslím, že ne, nebo uprchlíci, ale taky ten multimiliardář, ten Skojkoš. Jo, ten Skojkoš, to je hodně špatně, i jeho syn mladý, ten Předkoš. Jo, i Skojkoš, i Předkoš a celá ta generace vlastně těch Skojko Předkošů. Děkuju a hezké divadlo přejeme. Děkuju. Come dopo di la ricca, utaccio, utaccio, utaccio.